Tak za mnou se nachází jeden z nejstarších mlýnů na Berounce a úplně nejstarší elektrárna vedle něj, která je daleko mladší než mlýn, protože elektřina se pochopitelně začala vyrábět daleko později, bylo to na přelomu století. No a když sem přišel náš rod? Náš rod přišel do Nezabudic prakticky příchodem mlynáře Jakuba Čecha 1859, koupí tohoto mlýna za 10 000 zlatých. Vidíte transformátor obci Čilá na Rokycansku, kam jsme dodávali tady z elektrárny proud pod vysokým napětím. Je to vlastně jediná vesnice na Rokycansku. Tak tohleto je mlýnice. Tady jsem lelo. Tamhle, jak vidíte, se sypalo zrní. Vidíte, děti, tak tamhle se sypalo zrní a tady se mlelo. Nacházíme se v nejspodnějším podlaží mlýnice, které je nedílnou součástí elektrárny. Ta velká roura, to je výfuk. A kanálem do výfukové plyny potom ven vadům. Vzadu je vodní čerpadlo pro chlazení toho motoru, kde na druhé části tady té místnosti je normální studna, odkud se tam ta voda čerpala pro chlazení. Zde se nachází původní generátor, který poháněla turbína, která je za zdí elektrárně. Tento motor poháněl dynamo, který vyrábělo proud, anebo by byla poháněná mlátička nebo jiné stroje. Takže pro jednu domácnost tohle to nahrazovalo elektřinu dodávanou ze sítě nebo z jiné elektrárny na místa, kde byly bez proudu. Čili to bylo hrozně. Tak těma hráběma se číslí Česlice. Ty jsou teď pod vodou, takže já je tam takhle ponořím až dolů a vtahem nahoru se čistí. Je vidět Zbyrožský potok. Zleva je Středočeský kraj a zprava kraj Plzeňský. Je tedy nedílnou součástí vodního díla, ke kterému patří tedy elektrárna, zmíněný jez a kanál. Tak jsem vás pozval na procházku do začátku doby elektrické. První proud na Rokycansku ve Šlovicích, jak jsem říkal, šel tady odtud. Co ho vyrábělo? Všechno jste viděli. Bylo to z doby, kdy byly první letadla, první automobily a co od té doby se všechno událo, to už je věc druhá, ale teď budu rád, když si odnesete tu historii sebou. Já vám děkuji a vracím se do přítomnosti. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Střídavý, silný elektrický proud. Střídavý, zkrátka elektrický proud.